on. Oh, that's the best yet. Oh, that's sensational. Yes. Oh, she's only gone and done it. So now I'm dead. Osm Češek v 50. nejlepších tenistek světa. Úžasné výkony, strhující výměny a samozřejmě nečekané výsledky. To všechno jsou důvody, proč jako Kanál Plus Sport chceme být u toho. A vy u toho můžete být s námi. Markéta Vondroušová, Karolína Muchová, Barbora Krejčíková, Petra Kvitová, Marie Bousková, Karolína Plíšková, Linda Nosková a Kateřina Siňaková. Tyhle Češky jsou v žebříčku aktuálně nejvýš, ale v příštích 5 letech, kdy vám chceme nejlepší světový ženský tenis na Kanál Plus Sport nabízet, k ním samozřejmě mohou přibýt i další. Některé jim žebříčkově šlapou na paty už teď, jiné zase dominují v juniorských kategoriích. A proč jsou na tom vlastně české tenistky ve srovnání se zbytkem světa tak dobře? Tahle otázka zní na turnajích WTA nebo na Grand Slamech tak minimálně tak 100krát ročně. Vždycky, když ty holky slyší, tak protáčejí oči a smějí se a říkají už zase. Rozhodně to patří mezi nejčastější dotazy nejenom českých médií, ale i světových. To, proč je ženský tenis, český ženský tenis, tak strašně úspěšný. Když jsme hráli, tak dostávali jsme tuhle otázku celoročně, každý rok minimálně jednou, dvakrát. Mezi ženskými sporty je tenis většinou první volbou. U chlapců je konkurence jiných sportů výrazně vyšší. Proto rodiče častěji než tenisovou raketu pořizují kopačky nebo hokejovou výstroj. Myslím si, že prostě ten tenis máme v naší historii. Je to hodně o vzorech pro ty děti, že prostě vidí tu top hráčku a vezmou tu raketu do ruky a chtějí hrát ten tenis. Máme kvalitní trenéry, podmínky. Ty holky spolu trénují. Spolu se vídají na těch turnajích a porovnávají a zároveň spolu i soutěží. A ono je to takový jakoby nenápadný, protože má člověk pocit, že ty holky soutěží se všema vlastně holkama na tuře, ale vždycky, když je tam to extra, že to je Češka, tak je tam vždycky trošičku extra motivace. A jak se v téhle nabité konkurenci Grand Slamových vítězek v singlu i deblu vybírá Fedkapový tým? Já jsem za to hrozně rád a vděšen, že jako můžu být u týmu, kde je kolik skvělých hráček. A pořád tam přibývají další, které mají úspěchy. A to bych nevyměnil jako za nic. Když jsem dělal nominaci dřív, i teďko vlastně, tak mají některý oprávněný pocit, že by tam měli být nebo i nastoupit, a já to naprosto chápu, protože to už jenom na tom, jak já jsem se rozhodl v té chvíli, která má větší šanci. Vlastně se mi ani jednou nestalo, když jsem se pak zeptal, jestli někdy příště bude hrát nebo ji nominovat, tak mi nikdo neřekl, že ale ty jsi mě nenominoval tamhle předloni, tak já ti na to kašlu. Jo. Máme olympijské vítězky, grandslamové šampionky nebo vítězky dalších velkých turnajů. Kdo přepíše tabulky v nové sezóně? S námi nezmeškáte žádný důležitý zápas. Tam, kde budou Češky, budeme se snažit být i my. A kromě mnoha stovek hodin skvělého tenisu nabídneme i něco navíc. Tenisová studia, rozhovory s hráčkami i jejich trenéry, nahlédneme do zákulisí turnajů i přípravy hráček a jedním z pravidelných dílků naší tenisové skládačky bude právě magazín Come On. Jasně, tak nemám nic. Abychom jen tak nemluvili do větru, tak vám ukážeme, jak ta naše děvčata na kurtech válí a svým uměním baví celý svět. Oh, that's sensational. What a pickup. No, oh, that's incredible from Plíšková. It's in. Oh, she's made it.
best yet. She got her. Oh, it's incredible from Katerina Siniakova. Oh. Oh, she's only gone and done it. What a shot! Po prvních turnajích sezóny se nám pořadí na čele žebříčku mírně přelilo, co nás ale těší, že české hráčky zůstávají mezi letou. Co ale českým fanouškům a faninkám tenisu nedělá radost, jsou další zdravotní lapálie Karolíny Muchové. Ty ji nenechali ukončit loňskou sezonu. Přišla kvůli nim i o turnaj mistryň. No a bohužel ji nepustili ani v plné síle do té sezóny nové. Musela vynechat celou její australskou část. Je tam vlastně možnost, že to je nějaký chronický zranění, který se samozřejmě vyskytuje na základě nějakého opakovaného pohybu. Je to věc, kterou tenisti prostě bohužel známe, odehrání těch tisící úderů za trénink, za týden. To neustálé namáhání stejného místa na těle je prostě nebezpečný. My jsme vlastně s Kájou při tom rozhovoru, který jsme přetáčeli před sezónou o těch zraněních a o té potenciální hrozbě, že tu sezónu nemusí odehrát úplně celou. Bohužel mluvili, ale v té době, kdy jsme natáčeli, rozhodně vypadalo, že je fit, že trénuje, byla namotivovaná, cítila se skvěle, o to víc mě hrozně mrzí, že prostě to zatím nedopadlo. Karolíně samozřejmě přejeme brzké uzdravení už, aby byla na kurtech zpátky. Určitě vás ale neminula ani jedna o poznání veselejší novinka. Dvojnásobná grandslamová vítězka Petra Kvitová čeká se svým manželem Jiřím Vaňkem prvního potomka. A jejich dítě by se mělo narodit v roce 2024. A vzhledem k tomu, že víme, jak velká část našich tenisových expertek na Kanál Plus Sport je momentálně v očekávání, tak se dá čekat, že ten rok 2024 bude fakt silný ročník. Musela jsem se tomu smát, že teda ročník 2024 bude hodně silný, protože jak já, tak Lucka Hradecká, Bára Strýcová a teď se přidala i Petra Kvitová. Jsme v očekávání. Myslím si, že pokud by to šlo tou tenisovou cestou, tak je našlápnuto na slušný Fed Cupový tým. Petře Kvitové a Jiřímu Vaňkovi samozřejmě všichni z Kanál Plus Sport gratulujeme. Já vás vítám na Kanál Plus Sport a dneska jsme zavítali do uměleckého prostředí, ale bude to samozřejmě o tenise. A to s mojí dnešní hostkou, Karolínou Muchovou. Kájo, ahoj. Ahoj. Co se vlastně událo v té sezóně 2022, kdy jsi prakticky skoro úplně vypadla ze světového tenisu, propadla jsi se na žebříčku do 300. Jo. A teď jsi samozřejmě zpátky, dokonce v top 10, ale co bylo tím největším zraněním vlastně teda té tvé kariéry, že tě to stoplo skoro na celou sezónu? Největší zranění bylo určitě vlastně, že jsem měla zranění zad. Plotinku a to bylo fakt, že jsem úplně nevěděla, co z toho bude, protože vlastně, jak se mi to stalo, tak jsem nebyla schopná ani chodit. A sotva jsem ležela, je to fakt vlastně nervo. Až takhle. Takže to bylo takové zranění, že jsem úplně nevěděla. Nebylo to nic svalového, takže najednou to nechce to jenom čas. Ale hodně jsem cvičila a to mě vlastně nejvíc asi zastavilo, bych řekla, protože to bylo vlastně půl roku, 3-4 měsíce, půl roku. A pak se taky nějak, vlastně začala jsem ten rok, já si teď úplně nevybavuju, jestli to bylo 22, ale asi jo, když jsem začala hrát vlastně od Indiana Wells. A pak se to tak různě nabalovalo, no. Ano. To tělo je slabší, dlouho jsem nehrála ten tenis, hned se mi vlastně, ne, od Miami jsem hrála, hned se mi zadařilo v tom Miami, po půl roce jsem odehrála dvě kola, ale ve 40 stupních, hrála jsem vlastně v odpoledních hodinách brzkých a zase to tělo si to řeklo tu pauzu někde jinde. No. Spoustu českých tenistek se musí i na tyhle ty podmínky dost adaptovat, když se vracíš po půl roce do toho zápasového
koloběhu a začneš Miami, což je za mě teda jeden z nejhorších, nejtěžších fyzicky turnajů, tak tohle nemáš problém. Ta kondice tam v tom těle je. Nebyla úplně, ale spíš ten chtíč a už jsem fakt chtěla, už mi chybělo strašně soutěžit a hrát. Jsme neměli ani úplně v plánu, že začnu v Miami, ale chtěli jsme do tepla, připravovala jsem se a potom jsme si řekli, OK, tak to zkusím a nakonec to vlastně byl docela fajn turnaj. Jak moc se ti tam objevila v hlavě ta myšlenka, jako ta pochybnost, jestli to jako ještě vlastně někdy půjde? Na tom turnaji nebo ne, při tom celkově zranění? V té pauze. Když prostě tě odrovná takovýhle zranění, že se skoro nezvedneš, tak přece tam musí přijít takový to, Bůh ví, jestli budu tenistka. No na začátku popravdě, já jsem teda objela asi 10 doktorů a prvních 7 mi řeklo operace, možná už nebudeš hrát tenis, takže jsem právě objížděla dál a hledala jsem toho doktora, který mi řekne, budeš ale hrát není tenis. To tak hrozný. Kde jsi našla? Aby to, našla jsem ho na Valtrovce, kde se víc věnují sportovcům. A potom už to bylo jenom práce, cvičení. Bylo to, nespomínám na to období úplně ráda a měla jsem tam dost pochybností, že tyjo, možná už fakt si nezahraju ten tenis, ale dělala jsem všechno pro to, abych se vrátila a povedlo se mi to, takže díky bohu za to. Come on. Jsem ready. Takže teď jsem Petra Kvitová a tohle je moje levácká zatáčka. No, tak už se to blíží, no. Dobře. Pasta nebo pizza? Pasta. Hory nebo moře? Moře. Sukně nebo kalhoty? Kalhoty. Brad Pitt nebo Leonardo DiCaprio? Leonardo. Messi nebo Ronaldo? Messi. Sparta nebo Slavia? Ježiš, ani jedno. Asi Sparta. Lodičky nebo tenisky? Tenisky. Na Vánoce kapr nebo losos? Hřízek. Knížka nebo film? Film. Harry Potter nebo Pán prstenů? Harry Potter. Zdravím diváky kanál Plus Sport. Zdravím vás z Floridy. Chtěla jsem vám ukázat, jak probíhá moje příprava na nadcházející sezonu do Austrálie. A taky jsem vám chtěla ukázat, že nejsem připravená jenom já, ale taky moje dvě bandasky. Tak jdeme na to. A teď poslední část dne je zase se dát dokupy a připravit se na další den. A tímhle tím bych to chtěla ukončit a zase někdy na viděnou.